Expo v Dubaji a jdeme se podívat na nějaký stánky. Měla by tady být i Česká republika, Slovensko, tak to určitě navštívíme a zatím první dojmy jsou fakt pěkný. No, my se to teď jdeme podívat. Tak se právě nacházíme v prvním stánku a bohužel nejsem schopný rozpoznat, co je to za stát. Je to tady ostuda, ale vím, že to je nějaký stát v Africe, ale nedokážu říct teď, který, ale to se dozvíme. Mají tady nějakou historii o nich. Tak to není v Africe. Kde je? No tak to není v Africe. No a jsem taky zvědavý, jestli v těch stánkách jsou i nějaký místní, že jestli třeba v českém stánku budou Češi chlastat pivo. To budeme my chlastat pivo. A tady budou Afričani, no vlastně to není Afrika. No. Velká příležitost pro všechny cestovatele, protože tu máte státy na jednom místě, všechny státy na zemi. A můžete si udělat přehled o světě. Jdeme podívat do České republiky. Hele, Plzeň, ty jsi říkal, jsi přesně věděl, že jdeme. To jsme si mohli myslet, že jo. Ještě jenom takové doplnění pro ty z vás, co neví, co je Expo. Expo je exhibice, kde se ukazují jednotlivé státy světa. Jsou tady vlastně všechny státy světa, myslím si, že krom snad jenom Severní Koreje a Afghánistán je podle mě prázdný. Tak jsou tady všechny státy světa, které ukazují svoje top, samozřejmě taky na co mířejí, takže třeba v případě České republiky tam třeba míří víc na průmysl samozřejmě, takže spíš ukazují průmysl a technologie. A některé státy, které míří víc na turisty, tak ukazují místa, které třeba navštívit. Taky je tady Evropská unie třeba, což není stát, což je jakoby společenství, takže je tady třeba Evropská unie, nebo je tady třeba i pavilon žen. Takže to jsou takové jakoby výjimky, kde jsou třeba ještě takovéhle speciální pavilony. A myslím si, že Expo se dělá každý 4-5 let, nevím přesně teďkon. Dneska je teďkon tady ten rok, toto je za minulý rok 2020, je v Dubaji.
Saudská Arábie, to stvrzujeme myslí opravdu vážně, protože podívejte se, jaký pavilon mají tady na Dubai Expo. To je neskutečný, jdeme se tam podívat, je to strašně zajímavý. A zvědavej, co tam mají.